Takže zdar lidi, já vám připravím pro partu. Skončil jsme zde u Bobra. A ahoj Bobře, máš zdravý zuby? Cože? Ty se snad pomátne? Ty fakt mluvíš? Mluvím, no a? Hele, co to bylo s těma zubama? No já jenom chtěl jsem zapřít rozhovor. Jmenuji se Pankrác. Zdravím tě, hombre, já jsem Jose. Co pohledáváš v téhle díře? Já jsem soukromej detektiv. Fakt? A po čem pátráš? No, tak různě. To je škoda, že nejsi hudební agent. A proč jako? Ale miluju jednu skupinu, ale bohužel už patří minulosti. Pohádali se a skončili blbečci. Tak jsem si říkal, že kdybys byl hudební agent, mohl bys je dát zase dohromady. Víš, já je úplně žral. Byla to naprosto nejlepší kapela. A já, kamaráde, tomu musím rozumět. Já totiž dělal bedňáka na mexickým turné Black Sabbath. A jak se jmenujou ty tvoji drnkálisti? Drnkálisti? Trios Kretino se jmenujou. No, jednou jsem dokonce, když se teda protrh buben, i plácal při koncertě vocasem do rytmu. Tak to je něco. Hele, a nešel by si se mnou na panáka? Hombre, já se vocať nehnu. Jedině Trios Kretinos, ty by mě dokázali zvednout. Nevíš, Jose, kde by se dalo sehnat povolení k návštěvě fabriky? Tak to nevím. Proč ho potřebuješ? Ale chci se tam trochu porozhlídnout a v cestě mi stojí zapůzenej vrátnej. Tak ho zkus proplesknout od kase. To zabere vždycky. Tak dík za radu. Jo, to je dobrá rada. Chtěl jsem se zeptat, neviděl jsi tady jednoho Arabáka? Jmenuje se Ibrahim Al-Chobo. No jistě, že si ho pamatuju. Hopkal tady po břehu a poslouchal německý techno. Tak jsem mu řekl, ať si to nechá na hrob Ericha Honeckera. A nabít mu decibel Iverload. Neřád. Teď mi to nějak uniká. Poslal mě někam, zmetek. Furt vyhrával ty německý zpívánky, ale sklaplo mu. Jak to? Jednou se tady v té vodě koupal, tak jsem mu řekl, že jsem infikovaný a od té doby nepřišel. Co je s ním? Potřebuju si s ním vyřešit jeden starý účet. Nešetři ho, kámo, a přidej mojich pár za mě. Fajn, co mám? Zvíra, to nebude, ne? Ne. Tak půjdeme do nový lokace, tady máme lápka nějakého divného. Jak se s ním pokutám? Dobrý den, jak se máte? Dobře, a vy? Taky dobře. Čověče, vy mě snad ignorujete, já přece stojím tady. Moc se omlouvám, ale já jsem slabozraký, téměř slepý. No, tak to pardon, to jsem nevěděl. A jak se jmenujete? Mé jméno je Pinta. Aha, já jsem Pankrác. Tak zatím. Co je za kým? Ale nic, to se jen tak říká. I jen mě napadá, to neexistuje na vaší vadu nějaká pomoc? Ale ano, existuje. Až do minulého roku jsem vlastnil speciální brýle, které mou vadu zcela kompenzovaly. Jenže pak jsem se pohádal se svými rovněž vadnými bratry a při rvačce jsem o ně přišel. Povedlo se mi sice ukořistit na slouchátko, jenže to je mi na nic. To asi ano. Tak přišlíme ještě popisávám. Tak mě napadá, proč jste si pak nevyměnili ty věcičky zpátky? Protože se nesnášíme a nevěříme si. Co když bych mu ho dal a on mi nevrátil brýle? To je fakt. Důvěra je hezká věc. Ale jak jde o zuby a o brýle, taky bych byl ostražitej. A co kdybych se ujal role prostředníku? Chtěl jsem říct prostředníka. Možná by to šlo. Dobře. Prokazuji vám velkou důvěru. Tady je na slouchátko. Ale bez brýlí se mi nevracejte. Buďte bez obav.
jsme získali. Naslouchal. Chtěl jsem se zeptat. Neviděl jste tady jednoho Arabáka? Jmenuje se Ibrahim Al-Chobot. To jsem opravdu neviděl. Fakt ne? Zřejmě jste zapomněl na můj handicap. Aha, pardon, moc se omlouvám. Jsem slyšel od Bobra Chozého, že jste měli s bráchama nějakou kutálku. To nebyla žádná kutálka, ale slavná kapela, která se jmenovala Trios Cretinos. Jenže pak můj bratr Santa Maria o něm měl a tím jsme skončili. Jako němý pochopitelně nemohl zpívat a obecenstvo na nás přestalo chodit. On tedy samozřejmě vše sváděl na mou slepotu, jenže to si vymýšlel. Vezměte si Stevieho Wondera. Ten nebýt slepý, tak o něj má zájem maximálně Ku Klux Klan. A jak je se svou vadou populární. Takže jsme se začali hádat a rozpadli jsme se. Škoda. Jose i já bychom si vás docela rádi poslechli. Opravdu? To je skvělé. Chtělo by to začít znovu, bez rozbrojů. Ale ty budou pořád, dokud budou trvat naše vady. To záleží na mých bratrech. Kdybyste se toho ujel a dal nás zase dohromady, já bych proti nebyl. Musíte hlavně přesvědčit je dva. Nevíte, kde by se dalo sehnat povolení k návštěvě fabriky? Tak to nevím. Párkrát se tam teda šel někdo podívat, jenže potvrzení dával starosta a ten je dávno v prachu. A ty potvrzení nenapsal si třeba nějaký do foroty? Tak to doopravdy netuším. Zkuste se podívat do jeho kanceláře, ale příliš bych na to nespoléhal. Tak si vezmeme. Nenápadně jsem sebral trichtýř. To je krásnej pavounek. Raději na něj nebudu šahat. No to bych nedělal. Já myslím, že on se dá pak nějak sebrat. Pěknej plechovej kýbl. Potřeboval bych kleště. Můžu si je půjčit? Bohužel nemohl. Musím je mít po ruce, abych mohl opravit motorovou pilu. A tak to nic. Nebezpečně. To je jednoduchý opravdu. A teď je ten kýbl úplně k ničemu. To není. Tak, teď jdeme sem. A dáme mu naslouchátko. Tak tady je naslouchátko. Tak vy jste ho fakt z těch hadů vyrazili, jo? Byl jste teda fakt dobrý. Jo, tady máte to mluvítko, co mi na nic. A obnovíte Trios Cretinos? Když za mnou bráchové přijdou, no tak vám slibuju, že o tom budu aspoň uvažovat, no. Krás. Tak co? Ještě se ho zeptáme teda. Jsem slyšel od Bobra Chozého, že jste měli s bráchama nějakou kutálku. My byli světoznámá kapela Trios Cretinos, rozumíš? Miláci davu a buldozeři dívčích srdcí. Jenomže, pak můj brácha Pinta oslep a tím to skončilo. On padal mezi fanoušky a místo do mikrofonu, on hulákal do okurky. Ten zmetek nevděčný tenkrát obvinil mě, jo, jako že jsem to zkazil já, jenže mě hráli takový rambajs, že být hluchým, to byla spíš výhoda. Zkrátka, o nich už nechci slyšet. Škoda. Jose i já bychom si vás docela rádi poslechli. Když mi jeden z těch zmetků vrátí to naslouchátko, tak se o tom můžem bavit, ale dřív rozhodně ne. No tak naslouchátko už jsem ho vrátil, to trošku nedává to. Myslel, nevadí, tomuhle dáme mluvítko. Dám vám teď vaše mluvítko a vy mi dáte to, co jste vzal bratrovi. Platí? Tak jo, tady je mluvítko. To jsem zvědav, co mi řeknete. Totiž děkuji vám. No, já už myslel, je to lepší, co? Ano, máte pravdu. Teď si můžu konečně popovídat se svými bratry Pintou a Niňou. To je skvělé.
vidíte ty brýle, co jsem vám dal? Jsem ukořistil přilvajce z bratry, to bylo hloupé. Jak se máte? I jak bych vám to... Jsem slyšel od Bobra Chozého, že jste měli s bráchama nějakou kutálku. On si řekne kutálka, slavná kapela, pane, světoznámá. Jmenovali jsme se Trios Kretinos. Jenže pak můj bratr měnil ohluch a to byl začátek konce. Špatně slyšel a tím pádem špatně hrál a obecenstvo na nás zanevřelo. On tedy obviňoval mě. Ale sám slyšíte, že neprávem. Takhle chrablavý hlas nemá ani Dalibor Janda. Já pokles popularity nezaviděl. Já tady ne. Ale někdy si tak v koutku duše říkám, že jsme něco dokázali. A tak bychom to mohli zkusit znova. Jenže to už jsou asi jenom sny. Škoda. Koze i já bychom si vás docela rádi poslechli. No, ono dost záleží na mých bratrech. I kdybyste se toho ujal a dal nás zase dohromady, já bych proti nebyl. I musíte hlavně přesvědčit je dva. Nevíte, kde by se dalo sehnat povolení k návštěvě fabriky? Tak to nevím. Zkuste si nějaký padělat, jestli vám můžu radit. To bych mohl, že jo? Jenže to bych potřeboval originál. Ale co, aspoň nějaký nápad. Tak díky. Chtěl jsem se zeptat, neviděl jste tady jednoho Arabáka? Jmenuje se Ibrahim Al-Chobot. Je mi líto, ale já si lidi moc nepamatuju. Ať mají Chobot, nebo nemají... Chobot. Je to jedno. Tak díky. No, tak jsme zjistili, jsme tady to. Tak. Tak, tady no, jsou ty brejle. Díky, jste skvělí. Vypadáte tak inteligentně. No, ještě jednou díky. A kdybyste něco potřeboval, tak přičte. No, co pak potřeboval, ale mluvil jsem s vašima bráchama a všichni by chtěli zpátky do Trios Kretinos. Opravdu? No dobře, zajdu za nimi a zkusím je to zase rozbalit. Ale má to jeden háček. No, tak to by mě zajímalo, jaký. Při té poslední rvačce jsme si rozbili buben a moji kytaru. Tak nevím. To už by měla být maličkost, co říkáte? No, maličkost snad jo. Snad někde seženem opraváře hudebních nástrojů. Budu vám držet palce. Potřeboval... Říkal jsem vám... Není rozbitá. Vy jen lejete benzín Krtkovi do díry. Už jsem vám ten trichtýř přehodil. Aha, tak v tom to bylo. Moc děkuju. Tak co? Můžu si teda teď půjčit ty kleště? Nemohl, protože nemám další palivo. A nemohu tedy vyzkoušet, jestli máte pravdu. Zkuste ho někde sehnat. Potřeboval bych tu flašku tekily. A co pak jako budu pít já? Ale jestli chcete, tak si se mnou můžete dát paňáčka. Jedno. To zase ne, jsem tu vozem. Ale vej mluvy a zkouhrání. Já vám řeknu, jak to je. Vy se mě bojíte. A já se vám nedivím. Mě totiž od Aljašky až po Sierra Madre přezdívají plechový hrdlo. Tak se nedivím, že máte respekt. Takových řečí jsem už slyšel. Vás přepiju, když si vzpomenu. Vážně? Tak jdem na to. Hele, a jestli vyhraješ, dám ti tu flašku tekily, jo? Já ti ji prostě věnuju. Tak nalejvej. Tak na vaše zdraví. Na vaše. Jo. Ta píše. To je síla. Hele, moc než Váňa nalejvej. Cože?
Teď máme teprve druhou, tak pokračuje. Už se ožrali jako motýk, Hergos. Co je to za driák? Ale snad není pán společensky unavený. No tak jedem. Pojedem, ať to odsejpá. Ulasy, zora se. Řekl bych, kámo, že bys měl trochu trénovat. Hele, a hlavně vystřízlivě. Pak přijď zase. Rád se s tebou napiju, ty. Amatér. Druhý den z rána. Sakra, kde to jsem? Co se to se mnou včera dělo? Jo, už vím. Já se ožral jako zákon káže. Že já spal tady. No, to bude mít mucová radost. Doufám, že se to nedoví. Prosím, Bratislav Semolej. Čau, Vráťo, tady pan Grác. Mám pro tebe fakt bombu. Ve vodní jimce žije mutant, mluvící bobr Choze. Jakasej, opravdu? Tak ho koukej chytit a pošli mi ho. Takový virvál si nezažil. Tu fabriku budou muset zavřít. Jasně, jdu na to, zatím čau. Čau. Takže víme to. Musíme chytit bobra. Vypadá, že mi to nikdo nebere. Dek. Nebezpečí. Kilo potřebuju, to je... Krát. Tak co? Furt. Tak s tímhle plechovým panákem už se do pitky pouštět nebudu. Toto nestačilo jednou. Jestli chci tu tekilu, budu ji muset získat jinak. Tak co? Furt. No ale teď je tady důvod... Krát. Dek? Tak. Zatím ne. Jsem si všiml, že pod tím kaktusem bydlí nějaká chlupatá obluda. Co to je? Ale pavouk, stačí na ní sáhnout a člověk může i umřít. Výtažek z téhle potvory používají doktoři, když jim dojde morfium. A proč se ho nezbavíte? Mně to jedno, já ho stejně nevidím. To je krásnej. Zkuste. Jo, ne, co bude? Jak se... Tak. Krásnej. Tak, ale jo. No, já myslím, že to stejně už ukončím. Takže... Je možná. Chceme zavolat ještě doktorovi. To myslím dobře. Vypadá, že mi to nikdo ne... Dovolali jste. Vypadáš... Dobrý, já nic, tak já už teď nevím jak dál, ale už je akorát čas to ukončit. Já to dopříště zjistím, nebo si třeba vzpomenu. Panák, tak... Já to teda dopříště zjistím a uvidíme se teda u dalšího partu.
Já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak mi můžete zanechat nějaký komentář, odběr, radu, cokoliv. Aby byla moje videa lepší a něco dalšího partu někdy. Čus.